All right, elevator. Výtah, okay. Jdem do výtahu. Stay close, each other, survive. Jo, ty jsi někde. Já tě nevidím, kde jsi. Tady jsou. Jo, tady. Aha. Musíš obejít. Čekaj, kudy jsi tam šel? Ne, běž dozadu tady zpátky. Jo. A tady mi, jo. Tady mi to kolem toho policejního auta běž. No jo, jenže tady mi to nejde. Jo. No teď už to jde. Tam byla jako kdyby taková prostě neviditelná barikáda, jsem se tím portem. Let's go. Commander, come in. Yes. I'm at the elevator. Found a key card. Okay, good. Just remember, when you're inside, you won't be able to contact me. Our signal can't penetrate those walls. Thank God. What's that? You're breaking up. Got it. I'll look out for areas close to the outside to contact you. Good. Now stop wasting time. Emily out. Zevnitř tma. Tak valíme dolů. Oh god, tight spaces. A teďka šli P4 pročka na 7,5. Cože? PlayStation, že šli teďka na 7,5. Slevnili to jako. No, ten Boris Sopor mě chtěl právě ty kódy, tak říkal, že si kde koupit Slimko za 6. A říkám, jestli to chcete na VR, tak si radši kupte už to, ne? On, to pročko? Jenom, no, že to stojí o 15 víc, říkal, tak to si veme radši to. Tak. No, tak... Ty to pojde dolů, protože že jo, příští rok už má. No, potřebuji asi doprodat. A tak oni to ještě budou pak prodávat, že jo, nějakou dobu určitě. Kam teď, ty jo? Co teď? Nevím, ještě další páka. Jsi dolů. Jo. Ne. Hit that shot. Well, this will have to do. Na Duma. Já tady potřebuji tu kredit kartu. Tady je. Násek. Já zase seklej v tom tady. Ty máš jedný náboj. Já mám 105. Já nemůžu ven. Já už můžu. Byl seklej. Já mám 156, tak si vem klidně ještě. Kam valíme teď? Tam ještě doletí. I zpátky tady dolů k tomu. Au, co to bylo? Tam byl borec ještě dole. Jo, aha. O, tady jsou další. Co? Jsi nevodevřel dveře, jakýsi. Aha. Tady jsem. Máš škaredou masku. Jo. Fuj. Já nevím, co tady je. Oh, shit. That's deep. Okay. Focus on the stairs. Focus on the stairs. To je dobrá díra, no. Mhm. No jako to jsem šel, abych se tady, no. Macháme kořeň. Jo, no. Tady jsou ti troubové. A i vpravo tady někdo. To je baba. Jde. Pěkný. Je to prostředicko zeď? Jo, jde. Jo. No, dáš tam bouchat, prostředíš. No.
tady vzal, nic. Musíme najít nějaký klíče zase. Karty. To je lomčený tady to. Tady byly dva náboje akorát. A tady je to zamčené, no. Sakra. No tady jsi už byl. Tyjo, to byl hajzlík. Tady to někde, počkej tady. To jsou nějaký, co to je? Našel jsi něco? Něco v ruce, ale nevím, co to je. Jo, salám, tyčinku. Chceš? Máš 100? Já nevím, kolik mám, počkej. 100 mám, dobrý. Zatím. Tady tam taky nebyly tyčinky, ne? O, tady je karta. Sweet. Let's go back home. Teď ven, asi. A klíč. Nemusíme obcházet. Našel jsi něco ještě někde? Nic. Asi od toho. Jo? Teď to vypadá krutě, ale když se pojdeš důl. No. Tam ještě dojdeme. Tady třeba v té Arizoně nemají ten zvuk, že? Takovej. A už to nemá takovej nádech. Už je to spíš jako komedii, no. Že? Takový. No, tak aj ty zombici jsou takový... No, ale kdyby tam dali nějaký... Nemoc agresivní, že jo? Ten zvuk ale prostě... Ale jasně, kdyby dělali tak... nějaký zvuky, no. Tak... Jak třeba v tom, co zhrál dnes. No. Tak to by jako se to se zase jich objevilo teda. No. To je hustý, jak oni někdy udělají takový ten voždralecký ten. Se vždycky motají, že? Tak jen tady dolů. Tak je ten... Okay, let's see. Yes! Takhle. Tady se nedá nic. Tyjo, tohle třeba jaký krutě čistý, že? Ten přístroj na tu kartu. Jo, jo. To mají přečteš v pohodě ten display jako a tak. Jo, některé textury jsou překvapivě čistý, no. Třeba to vychytajou, no, kluci. Časem, jak se to má dělat, že jo, na to, aby to bylo. Mám teď. Tady má sirtě dveři. Musím nějak ještě překalibrovat, počkej. To se tady motá. Tady dole nic. Tady jsou náboje dole, hafo. Jo? Jednu bednu jsem vyžral, tak druhou si vem. Jo. Tři kousky tam jsou. A jsou tady i sušenky. Jsem tady vlezl důle. Tady pojď doprava, no, jak jsi byl teď. Čili ještě nějaká baba. A já tě vlastně můžu donést, že? Sušenky. No to jo. Taky, ale i ty náboje. Jsem byl dole. Já vezmu tři náboje a sušenky. Náboje mě můžeš vzít. No tak jasně tě je zvýhodím, ne?
je zamčený. Uá, co se se mrkni sem, dívej, já pustím plechovku. To můžeš říct, ne, normálně tady. Jo? No. A ne, jestli máš 100%, máš 100? Jo, 100. No, tak to nic, to si nepůjde, no. To můžu zahodit nějak, počkej, no. Takhle se dá. No a ti teď vytáhnu normálně ty, ne? Zásobníky, dívej, sbírej. Kolik máš? 55 teď. Jsi 65. Já mám 55. Ty máš to, aha, jenom 55? No. To jsi měl nechat. Já ti hodím zpátky nějaký. Tak to je jedno. Co tady to? Nemělo by to tady jako máš brát víc. No však tady jsem tady právě odsaď donesl nahoru, no. Tady, tady jsou flašky. Tam jsou ty sušenky dole ještě nějaký. Jo. Stejně ještě nám něco chybí. Tady jsou zavřené dveře. Mně přijde, jak kdyby v té hře bylo použito míň barev a tím to prostě jako je takový čistější. Že jo, použiješ hodně barev, víš, jak použiješ na ty textury, tak... Je to taky flekatý, no. Je dithering. Což jako nevadí, ale... Tady ta zeď třeba vedle té textury vypadá hrubě, že? Prostě jako a temná, jak kdyby od krve, no. Nebo od čeho to je, že? Jsi ze starý. Já nevím, kam jdem. Já nevím, já hledám taky. A jo, já jsem se, že víš. Já myslím, že musíme tam je nějaká... Tady. Tady jo, tady jsou dveře. Tady. No, tak zkusíme tam. A tam. Já je zavřeno nějaká. Tak co, kurňa. Tam to svítí zeleně naproti, ne? Tam je co exit, tam? Jasně, ale... A nedá se to tady obejít? Tak to asi jde, ne? Tady dole je žebřík, dívej. Takže zkusíme jít tady někde dolů, ne? Musíme se dostat dolů, no. Tady, tak tady, tady možná po těch bednách, jo? Tady jo, to šlo. Tady jo, tady to šlo. Ne, už něco se děje. Hmm? Po nás. Jo, tady jsou. To tě uhýbá. Ta byla hodně hustá. Nebyli. S tím asi mávám zbytečně. Jo, teď mám tu, teď mám normálně tu bouchačku úplně tak šejdrem, že? O 30 stupňů, úplně o 30 stupňů to posunu. To má zec, no. Jak se nám objeví z těch potvor, tak prostě to rozjede. To je vidět, že to fakt nějak nestíhá, no asi. Já nevím, proč to dělá. Jo, ale tak jako přitom, když vemeš dva movie, tak je to podle mě náročnější než toto, ne? No, to určitě. Mělo by být, ne? Nebo tam mají prostě nějaký bug, no, šílený. No, ale v tom Farpointu teda bylo taky. Nebo je to prostě zabugovaný, no, celý. Hmm. Ten ovládač. Loading. No, taky moc nechápu. Proč jako, nebo co? Asi. Tady něco bude. Nás něco čeká. Jsou náboje, pojď si vzít. Jo. Já mám 165. Jo, 85 stačí. Tak teď to nejde teda, nebo co? Jo, jde už. Ty si to užijem. To šlo bude vřít. Není? Také rozvadíš, nebo co tady je, ale tam nic nejde dělat. Tady. Tady je nějaká páka. To
To odevřelo nějaký dveře, ne? No. Podle zvuku. Co se děje? Shit. Shit, prej. Už jdou. Kde? Tady jdeš zpátky, tady jdeš za tebou, bacha. Já už je vidím. Tam dole jich je hafo. Tam jde bacha. Jde ještě. Uf. Cajk. Tam teď? Musím jít nahoru asi zpátky. Ne, tak ty jsi tady zmáčkl páku. Tady na vrchu někde, ne? No, to je páka někde. A my šli tady. To tady nahoru, pojď. Z vrchu? Tady jsme přišli my, ne? Tady jsou další, už jsem u zombíku. Musíš nahoru po schodech. Jo. Do výšky. Já jsem se milem vrátil na druhou stranu. Do pytle. Už valím. Ale kam? Čekaj. Tady. Po schodišti navrch. Já jsem se sekl v tom. Sakra. Jsem zaseklej. Teleport. Co musíš dát. Jo. A někdy zabere. Já už tě nevidím. Damn. I'll take that though. Macha, to je kořeň ještě, baba teda. Byla tma pěkná. Kde jsi ještě? Tady si vem nějaký ty, tady je klíč. Počkej. Potřebuji klíč. Klíč mám a pojď si tady vzít toho, tady je skřínka. Já jsem si vzal náboj. Já vzal si něco. Tam byl na druhé straně zase. Fuj, ta je hnusná. No. Tady si něco dej. Máš to? Tovku? Já nevím ani. Mám 92. Jednička. Ah, more staircases with seemingly endless pits. Okay, let's do this. Kam teď? A takhle asi, jo, po bednách musíš. Oh my fucking god, I have no flashlight! Oh my god! Super. Tak co? Máš baterku? Ne. God, as if this shit wasn't scary enough. To byl ještě loading, ne? Checkpoint. Oh. Ugh. That's got to be the most depressing thing I've seen all. Hey, another key card. That'll be useful. Mám nějakou kartu zase. Jo. Fuj, ten je hnusný taky, jak leží. Který? Na tom stole. Jo.
ty máš náboje, vzal jsi? Jo. Nějaký jsem vzal, počkej. Jo, jo. Jo, tady hodně ženských. V plavkách. Dobrý, tady je čistý. Helmař klasický. Helmaři jsou klidí. Bacha. Ty teďka jak si mus něko... Tyjo, to je halus, já to mám. Co? Ty jak někoho zabiješ, tak ty zdi, jak jsou spojený, jak kdyby panely takový, tak no. Začnou blikat stroboskopy, jak kdyby za tím byli. Jo. Jo, já jsem to dělal natočené, tak se pak můžeš podívat. Nejsou nějaký věci možná. Nejsou ty věci. Nepotřeš náboje? Mám 130. A 120. No, tak se klidně vem. Mám taky 130. To je zatím jako v klidu s nábojema, tam to jedno kolo bylo předtím úplně z toho prvního levelu. Úplně v tom základním vím, že tam byl problém no, s těma nábojem, ale tady zatím v pohodě a i energie v pohodě, no, nechci to takové. Oh, hell no. There's gotta be another way. Takový jednodušší průchod, no. Oh shit, oh shit, oh shit, don't look down, don't look down. Tam nic není, ne? Je máš nějaké náboje ještě? Ah, blocked. This is heading back anyway. Jsme dolů, tak. You gotta be kidding me. I'm gonna die. This is it. I'm gonna die. Těch prknech nechutných. Okay. Just a few more. Just a few more. Dřevo. Made it. Jsi nahoru. Mařka s houbama na hlavě. Někdo taky říká, že se to prej, jak to drží v ruce ten ovládač, že se to zahřívá, že pak ty senzory blbě je ukazujou, ale to se mi taky nechce věřit moc. Nevím. To se mi zdá jako halus. No. Šenku nepotřebuju, mám plno. Pěkný výhled tady jako. Dole nějaké auto vybourání. Dvě. Až to mám tady za zbraně. Mám 155. Tam jsou nějaký jiný zbraně tady, nebo co? No tady je nějaká, vem si když tak. Tam máš tady náboje. A co to je za? Beautiful, yet terrifying. A jo, a to mám dvě teďka. No, můžeš tím trouhelníčkem přihazovat. Jo, a ty máš taky dvě. Já mám tři. Jo. Už. Já jsem našel ještě předtím jednu, kde si. Tady ta je dobrá, to mám rád. Kterou? Taková ta jednoranka, taková ta odstřelovací, jak kdyby M1 rifle. Jo. Tak. Jo. No, to je super. No, to je přímo na ně. Tak už na se chodí. Jo, tady mám. Commander, come in. This is Liam. I'm on the outside of the dam. Do you read me?
Commander, this is Liam. Do you read me? Come in. God damn it. Emily, are you there? Well, that took you long enough. I'd already given up on you. Better late than never, I suppose. Great. Well, you missed an opportunity to become a motivational speaker. I really think you got what it takes. Don't get smart with me, Private. Now listen up. You should now be in the tourist area. From here, you should be able to cross through the adjoining office floor and up toward the staff elevator. The elevator should be functional. Take it down to the generator floor. Here, you'll find the four main hydro generators. All of them are offline and will need a manual override. Just pull the lever to unlock and prime the rotors for activation. This will make some noise, so prepare yourself before activating them. When you're done with that, you can take the elevator down to the control room. Activate all the systems there, and I'll be able to contact you through the dam's communication systems. Did you get all that? I'm sorry, could you repeat that? Very funny. Okay, go down to the thing, activate the things, then activate the thingies in the control room. Yeah, good. Now go. Emily out. Máme aktivovat nějaký čerpadla nebo co? Generátory. Jo, to je hezký. Co tam je? To se ty. Je něco dole ještě? Není. To mě baví, než to ostřelovat. Poměření je s tím super, jako takhle, když to funguje, no. Kde se jí vzal? Jde u nás? No, tady stále vedle tebe, horec. Šel pod tobě. Ty jo, zas, bacha. Jo, tam je. Co, tam byl vedle tebe zase někdo? Jo, přes dveře nás tady bral. Tady je to nějaký... Ale jo, vylezl jsem tady. To jsme byli, že jo? Jsem tady vylezl, i když je to tady zadělaný tou bednou, to je hoc. Nahoru už, no, já jsem vylezl tady, ne? Jdeme, dědek. Teď to teda jako zašlo jako ustřelovat dobře, no. Až to je dobrý. Ale motá se mi celkem hlava, když se pám dolů. Jo. Já ty výšky moc nejsou, no. Když ještě u toho chodím, víš, tak to tak plave. Tam chodíš po kraji. A už jsem ztratil, tak trošku... Taky jako vidím ten prostor, jo, ale... No. Jako ne, že bych měl jak na začátku, že jo, ale... Ale rozhodně, jak říkal, to slovo ztratil, to je asi přesný, no. Člověk ztratí ten pocit, když to čím víc to hraje, že jo. Tak jasně. Už to natrénuješ, no. No. Ten mozek, vlastně. To chce level vejš, že zas? No. Tak vidí. Pěkka. Pěkný. Ještě tam jeden. Taková kulka nej v tom. Jak mu odletěla ta helma, ne? Ty, já jsem mu střel ruku. Ten má vydrž, ale jako. Pojď. Už. Propadl za náma. Tam bude něco důležitýho, tam je klíč potřeba. No, potřeba klíč. Baba. Taky jsem měl, no. Záchod, to nic není na záchodě. Tady byl jeden náboj. Jeden náboj. Nahoře je kořeň. Nic, no, tak to jsem měl.
Je divný, že třeba udělají jenom jako ledničku, že můžeš jako odevírat. No. A neudělají třeba, já nevím, sporák nebo něco. No jasně, tak se jim to asi nechce rozšiřovat, no, vždycky jenom. No to jsem má jenom ledničku funkční. Farchant jeden nechtěl dostat za dveřím. Žádný klíč tu nevidím. Tady máš náboje, kolik máš? Já mám 100. 144, tak beru. Dobře. Zamčený. Tady to si chci teďka koupit. Co? Tady ty, jak se to tady rozděluje, ty víš? No, takový zastěný. Aha. Takový ty skládací. Jako dom, jo? Jo, jo. Oh shit, that's new. Co to bylo? Ten se odevřený. Pitičku. Tady se něco stane. Asi jo. Tady počkaj, jsou ještě... Tady jsou ještě nějací zombíci. Tady je diplom za excelentní policejní práci. Tady je ten klíč. Máš ho? A to musíš vzít ty. Aha. Asi tím, že jsi to zakládal. Já se dívám, co tady je. Tady velký prd. Ne, tady jsou, chceš náboje? Tady hafo náboje. Já mám 139, dobrý. 130 mám. Tady je ten klíč. Tady někde. Jo, tady. To musím zpátky tam, dolů. Že? Ne, to není on. Není? Tak asi ne, tady. To je za halus. Tak vytah, no. Přijde vytah. Jsi zbyl, jo? No to nejde. Já jsem si, že tady bude nějaká horda od toho výtahu, tyjo. Já jsem čekal na větší. Mně se zdálo, že tam byla, tyjo. My jsme to hráli spokojně, to je divný. Já nás to pletu. Dal třeba úplně obyčejnýho Duma, třeba ve VR-ku. No. Už úplně to starýho klidně, nebo Wolfa. Je taky takový jednoduchý. To by nebylo špatný, jo. To by tomu dalo úplně jiný rozměr zas, že? This must be what Emily was talking about. I'll have to activate each one separately. A mulťák, ten by tam byl dobrý, zábavný. Let's see if we can find a way down. No, to. Tam byl vždycky, jo, zábavný, klasický, prostě. Maška zmizela. Tady bude horda, jo, nebo myslím, u těch generátor, tam to bude i ostřejší. Pytle. Mě to blejsklo úplně v helmě, jsem zrovna šel, jak jsi vystřelil, tak přesně před očima. Tak bude záblesk, mě to až bolelo do očí, jak už má člověk červeného. Tak když na záchod večer, nerožneš, tak to je takový ten pum. Já jsem teďka moc nemohl, no, taky s toho helmou, že jsem mě udělal na levém oku ječní zrno, ne? Jsem nikdy neměl, tyjo, takový čudlík. To jsem taky myslím. Nevím, z čeho to je, no, tak on je to tady nakažlivý, jakože. To je to, že přenášet, infekce, no, no. Infekční je to jako. Tak jsem si na to hodil hnedka ty. Jo, antibiotika, tady... co jsou na to originál nebo něco takového. A naštěstí to zabralo, ale ještě to trošku cítím, no. Je to nepříjemný, jako.
co jsem se díval na nějaký fotky, tak někomu se to dobře rozjelo, takový blbíječný zrovna jenom. Můžeš mi z toho pěkně úplně celý víčko, ne? Mm-hmm. Přitom taková úplně blbost, víš co? Tam se Boris dobře sekl, kombi. No nevím, jak si tady hážou granáty. Nevíš. Granáty, myslím, zatím. Kdybych náhodou vlečkem měl, nebo jsem něco vzal. Nevím co. Já asi nemám, no. Musíte. A kde jsi? Tady. Tady v té velké hale. Wouldn't you know? Another door that needs a keycard. Potřebujeme kartu zase. Well, let's look around. Hned si tam musím zavolat zubařce, jsem jim vzal jakýsi váček u zubu, ne? Jo. No, nikdy jsem neměl s tím problém. To jsou mi takový dobroty teďka. Nevím, jestli jsem ti říkal, že zrušili pohotovost, ne, na zuby? Ne, to nevím. No, normálně zrušili pohotovost na zuby, že to prý jako zneužívali a pak nechodili jako k zubařovi noc. Nepochopil jsem to, jakože, víš, nechodil asi na ty preventivní, aby to víc donutilo lidi chodit na preventivní kontroly. Zrušili pohotovost. Zrušili pohotovost. A když náhodou potřebuješ, tak do Ostravy prej. To snad ne. Hustý, že? Ha, a keycard. And some firepower. No, 180. Máš 210, no. Tady jsem našel nějaký QR, ten máš určitě taky už, ne? Který? Ten nemám. Ten nemáš? Keycard, tady super kulomet. No, ten bude taky žrát, že? Já mám klasiku. Ten žere hrozně, no, myslím. To má kadenci krutou. Tady jsou dobrý ty louže, toho oleja. Jo, jak se to odráží. Tady nic není už. Jsou tam ty světla reální nahoře? Ty ani ne, bych řekl. Ne. Jsou jiný, že? No. Že tam jsou třeba z mříží nebo tak. Já tam ani světla nevidím. Nevidíš v té louži světla? Tam se odráží úplně něco jiného, no. Aha. Já tam mám světla, no, ale tam úplně něco jiného. Jo, tady vidím světla, tady jo. Ale s mřížou, no to je... No. Tam je nějaká textura úplně jiná. Ale jako v pohodě, když to řeší člověk, že úplně jo, tak detailu, to... Tak to prostě ten účel splní. Víš, jak dokud tam nebude ten ray tracing. No, jasně. Tak to vždycky musím nějak ošulit. Jsou ještě nějaký dveře na konci. Jsme byli daleko od sebe. No. To tě zastaví, když jsi moc daleko. A tady stejně nic není, nebo je? A to je zamčený. Musíme dolů. Takže to je asi tak kvůli něčemu, že? Tak uděláme. Tady jsme byli, tady musíme. Tady. Looks like I can get down here. Třeba Half-Life a jedničku, dvojku, to bych si dal klidně v tom. No. To byla paráda, třeba, jako. OK, this is it. We need to activate these generators. No jo. Jo, ale klidně bych si dal i starý. Jako bych jim za to dal klidně litr, že to vím, že je dobrá hra. No. To bych se nebál. Tady jako, je. Spoustu remakeů dělají, že, různých věcí. Měl být asi nějaký Resident Evil 3 nebo co? Na VR? Dneska jsem se díval. Ne. Jo, jako tak, ten Nemesis, ne? Myslím. Já nevím, co to je za díl. Jo, ten je nejtěžší, no. Ten jsem jednou hrál na PlayStation 1. Ale nějaký jako na PS4 nějaký
A jo, to bude určitě nemysl, jestli mi to říkali. No. Má to i nějaký multiplayer přidělaný. K tomu ještě něco. Navařeno nějaká mise. Pětku jsem hrál ještě. Mulťáku, ta byla výborná. No. 360, to jsem fakt měl strach. Jinak tam nebylo nic teda. No. Co jsem tak viděl. Na VR-ku tam bylo jenom to. OK, here goes. Erika. Better be ready. Ten, co dělal Another World, ten ne, tak... Bacha. Teď musíme nahodit ty generátory všude. Bude všet, budou bacha. Volím nahazovat. No, ale kudy má? Těžko říct. Musím dostat, jo, tady má. That's two. Nahodíš to tam? One more. Do pytle. Ještě jeden, ale kde? Archan, ještě tam jeden. Fuck, even more. Ty oni aj skáčou, ty archanti normálně. To je tam vzadu až. No. Tyjo, proč tady? Teď zasekávám sakra. A už tam jdu. Okay, that's it. We'll make a break for the exit. There's too many of them to keep fighting. Co teď? Do exitu máme někam. Musíme asi zpátky nahoru. Ale kudy má sem lezlo, sakra. To tam je. Pytle tady možný. Tam je pytle. Tam musím jít naproti. Proběhni tam. Tam je... Tady. Myslím, že přesto půjde přelézt? Ne. Nejde, no, právě. Všechno nemáme nahozený tady, no, máme už vše nahozený. Máme. Tady tuhle ne ještě. Já už nemám náboje, ale... Poslední zásobník. Máš náboje ještě nějaký? Ne, no, mám. Hej, no, nás tady nedostanou. Já nemám. Kde seš? Za tebou jdu. Já už nemám náboj prostě. Hej. Tak se nedá nikam. Tak tam na tebě. Jdeme za dole, bacha. Jdeme. Mám 9 do nějaký brokovnice, ale tu nemám, no. Mě to bude všatej zděr. No, už je asi po mně. Tady má si. Jo, tady. Dolů. Shit. I have to close the door. Where the fuck is the control? Jak se to otvírá? Other player died. Tak to je v pytli. Tam to bylo dole, tam byla páka nějaká. No.
Co se stane, to už je, musíme znovu celý, že? Asi jo. Tak nevadí, aspoň zase se budu na co těšit. Co se děje, nějaká tma? Ty tam vyskočí sirena. No dobrou noc, prýma. Tady je to poslední. Tak se zkusíme ještě jeden pokus. Tak můžem, no. Musí se jít tam pak... tady dole se otevřou, no tam byly jaký dveře, no. A nějak jsme se tady zamotali. Kolik je chtěla je těch turbín? Jeden, dva, tři, čtyři, ne? Čtyři. No. Čtyři musíme rozjet. Looks like I can get down here. Mám 256 ammo, tak to je dobrý. Já taky. To je aspoň super, že to doplní, že? Hej, tak si dopředu. Jsi to nějak to? A jo, my jsme tady, já jsem na druhé straně. jeden tam, tak počkám za tebou. Okay, this is it. I need to activate these generators. Kde jsi? Já jsem dole u generátora. No, šel z dolů už, jo. Jo. Tady asi nemám moc cenu střílet, jenom to aktivovat prostě. Ne? Jasně, musíme projít prostě. Musíme se tady moc zdržovat. Akorát nevím, jak jsem dostat k těm generátorům. To tady je první. Já to vem úplně zezadu, no jak kdyby. Běž tady k tomu, no. A půjde tady k tomu. Zbývá... That's two. Už to je. Jsi říkal, že tě někde dole, ne? Tady to je zavřený, jo, teď. No, vlastně nějak divně. Já jdu tady nahoru. Vydrž. Tady je generátor. Tady jsme ještě nezapli. Tenhle zadní. Zapli, ne? Už tam bude. Okay, here goes. Ne. A jo, ještě tam jeden nezapli. Ještě jeden, jo, jo. No, tam potřebujeme z druhé strany, jo. Do pytle. Hlavně si... Jo, mám ho. To. Máš ho? Vydrž. Ty hajzl tohle. Okay, no, that's it. Play. Now make a break for the exit. No. There's too many of them to keep fighting. Teď musíme dolů. Tady. Dolů, jo. Pojď za mnou tady dolů. No. To měla být někde. Do pytle. Kde to je? Ty. Ještě dál. Tady jsou ty vrata, tady je to. Jo. Tady pojď. Tady. Do pytle zapěl. Jo. Ale už tam byly ty vrata, no. Jo, jsem na druhé straně. My jsme na druhé, no. Minule jsme se nějak zamotali. Tak ještě ho zkusíme, teď už víme. Jo, teď už víme kde. Jo, však když se sekneš od ty zombíky a pak nebudeš chodit. Jo, no. Nebo o nějakou stěnu, že? No. Tam chodí zombíci. Dělá ti to ještě ten, tu chybu nějakou, co ti to dělalo ta helma? Teď člověče ne, dneska. Zmizlo to? Kdyby to zmizlo. Může tam být nějaký vakl, no. Těžko říct. Já to už má něco nahraný, no. Okay, this is it. I need to activate this generator. Ale ta cena je teďka už na takové úrovni, že to je jak joystick, když si pomalu kupuješ, že? Jo, tak. Jako 4 litry, 4,5 už teďka jsem se díval, že se dají. To je úplně nádhera, jako. Sakra, co je? Co je, jsem někde chytřený? Jo, že jsme dali takovou od sebe, ale ty jsem máš to první. Počkat. Dobrý. They come. Okay, here goes. Better be ready. Tak jdu na druhej.
That's two. More, one more. Mám druhé, ještě jeden. Fuck, even more of them. Jo, máš ho? Jo, mám ten... Okay, that's it. Now make a break for the exit. There's too many of them to keep fighting. Tak musíme jít tam, no. Takže dolů. Tady ti někde najít, že? Já už jsem tam. Tady, dobrý. I have to close the door. Where the fuck is the control? Zavřít dveře. Zavřít dveře. Jde to? Got it. That was close. Poskládala, ne? Let's try not to do that again. Prdele hranatá, ne? To je s těma plavkama. To je různý. Co je to? Nebyly tam nějaký ty věci? Ne, musím to projet. Asi nic. Zákusek. Nic. Tady jsou sušenky, no. Já mám 100, ale... To já ne, mám 64. Já jsem se trošku napapal. Můžem valit. Should be close to the main control room now. No, to je klíč, musíš ty. Je tam klíč? Jo. Je tam taky zombáči. Mám. Teď jsou bouchačky nějaký. Mám 250. Tady pár luxusně tohle. Jestli můžeš vzít ještě náboj. Máš. Bude se měl. Tahle dobrá. Můžeš mi 3, že? Maximálně myslím ty zbraně. 3, no. Mám nějaký náboje. Jsi tady taky dobře ustlal. Jo. Tam se zase ten klíč? Jo, mám. Tak tady vzadu tady byl, no, dát. Tady. Jo. Taky nějaký borec s dalším klíčem. Tady je nějaký kulásek. Tady. To je plno zbraní. Ten je, no. Já jsem tady odložil ten druhý, kdyby se chtěl testnout. Tady máš náboje nějaký, jestli potřebuješ. Jsou jich mraky vlastně. Jo. Vlastně je plno, jsem to vzal. 280. Jo, já jsem nechtěl tady tu zbraň. Já jsem chtěl tady tu. Bych chtěl brokovnici, no. To je brokovnice tady to. Tytle to dává. Já chci brokovnicu. Tenhle dobrý je. Tohle si jen, to je. Zelenou pažbu to má. Tohle. Brokovnice, není tady. Brokovka. Já mám totiž 24 do brokovnice, víš tak. A co je tady toto bílý, to směl ty jížat, to je nějaký ten střílí hodně rychle. Jo, ten je dobrý, no, jako když potřebuješ vyčistit kolem sebe. Tak nebyl špatný. Tady není tohle brokovka. Tady něco u toho, u té karty tam leží nějaké. Jo, to bude asi brokovnice. Ne, to je Thompson. Já mám 15 do brokovnice. Právě že já taky, ale nemám tu brokovnici, no.
To je blbý. Tak co už, no, tak jdem. Mě nám chybí karta. Tam musí někde být. All these dead soldiers. Are they all from the refinery? Did Emily send them before us? To máš ty, ne? Zrovna myslím. No, to mám já tady tu. To je co, jedno ranka nebo? No, ta dává dobrý hrachy. Chci ho vyzkoušet. Hej, ty jsem tady. Jo, to bylo dobře. Tady jsou ještě nějaký náboje, jestli chceš. A to jsou ze brokovnice, ne? Jo, ne? Jsou to. No, 36, jak jsou brokovnice? Tady je něco na zemi, co to je ještě tady? Tež. To hůbka taky, tež. To je sapra, ale. No, ten má ale teda. Tež jak střílí. Taky není špatný. Tady jsou taky náboje. Já pěknou džuznu. Až mám 321, kolik máš ty? 471, tak si ben. Tady je nějaký, jo, vlastně nějaký kart, to musíš si vzít, ty bude karta. Tady máš ještě náboje taky. Tak už asi dobré, já mám 401. Co? Já mám 401. Já mám 501. Tady máš ještě bednu. Tady bude nějaký hrozný fight, nebo co, že se tady tak... To už je myslím finálně. No. Já, to je karta. To je divný, že tady není to prokovnice. Tady v té skříni nic. No. Nic, no. Takže ta karta, to bylo tady, že jo, někde? Ne. Tady. Tady nic, kej. Kej kartní. Aby zkoužil kartu už. Co se stalo? Jo, tady se otevřeli dveře. Teď to musíme spustit všechno. Ty jo, už to mají. Liam, you there? I saw the control systems going online. Good job. Yeah, piece of cake. Better be ready with that pickup. That damn noise will attract every rotter still walking around. Evac is already waiting for you. Just make your way outside. I'm opening the doors. Head to floodgate 1. It should be up on your left. Get ready for some resistance. And, try to lure as much of them with you as you can. We'll flush them out when you're safe. What? I'm not playing catch with these assholes. Just get me the fuck out of here. Language. All right, just get to the floodgates then. I can see they're onto you anyway. Emily out. Macha. Holy shit! Divo. Tak se nějak sekli dveře. Jo, ale jde to projít. Do pytle. Hej, kam musíme pryč? Pojď tady nahoru, po schodech. Kašlem na ně. Tady nic. Tady to nikam nevede. Asi je musíme vystřílet, nebo já nevím teda. Tam se dají dozadu, tam je brána, dívej. Tak jdem dolů. No tam za ním asi je brána, no prostě. Tak. Jo, je to dýchá za tebou. Tam nic není, tam. Oni jenom odsaď vylízají tady. Jo. No.
musím do té brány, no. Je to? No, je tady nějaký, jo, ten, ale mě to nejde. Mně taky ne. Možná pak musíme tu hordu. Střílet, no. To možný. Do pytle mě zabili. Tak to železo ze zadu. Te brány vylezly normálně. Archaně. Tak co ještě to probudem? Jsou dvě, jo. Tak na to pečem. Jo, asi jo, tak aspoň se máme na to těšit. To ještě jednou dáme někdy, ne? Jasně. Vlastně tak dlouhý, ten hoďku. Dobro, tak asi nechám nainstalovat Farpoint. Jo, už jsme skoro před koncem, tam. Mě bací si, že to můžeme zkusit, no. To ještě asi přežiju. Jak chceš? Asi už máme nazbírané zbraně, jakože asi jo. 501, jo? Mám to, co jsem měl, asi. Klíč tady není. Ty máš asi tu kartu, ne? Nebo... Tady už jenom zapne ty páky, ne? Zapneme akorát ty páky, no. No, tak to zkusíme. Liam, you there? I saw the control systems going online. Good job. Yeah, piece of cake. Better be ready with that pickup. That damn noise will attract every rotter still walking around. Evac is already waiting for you. Just make your way outside. I'm opening the doors. Head to floodgate 1. Should be up on your left. Get ready for some resistance. And try to lure as much of them with you as you can. We'll flush them out when you're safe. What? I'm not playing catch with these assholes. Just get me the fuck out of here. Language. All right, just get to the floodgates then. I can see they're onto you anyway. Emily out. Oj, tam prolez, neboj se. To je dobré. Hej, floodgate. Tady má, jo, pojď. Okay. Holy shit! Jsi tady? Jo. Drháme. Jde to zavřít. Jo, jde. Tam teď. This looks floodgatey to me. Down here. Okay, let's go. Jsi tady? Jo, valím se tam. Tyjo, co to je? Co to je? Jo. Jaký žebřík. Jo, tady teď musíme bacha. Musím se dostat ven, pojď tady doleva. Doprava teda. Doprava. Do pytle. Ty si pamatuješ, nebo co jsi měl? Toho si pamatuju, no. Jo. Teďka do... Doleva. Tady jsme ven. Yes, there it is! Go, go, go! Men. Jak to nemůžu chodit rychleji? Už to... Oh. Oh shit! Emily! Come in! Jsem nějaký vrtulníček. Emily, šletí, ne? No, mohli by nás Emily! I'm sorry, Liam. What? No, no, no! Please, you owe me! Come in! It's too high, I can't swim! Please, Emily, please! No, no, no! Co je, pustila se voda? Co? Voda, pustila, no. Pustila se voda. Yes, sir, I know, sir. It's just that six teams. So many good soldiers. I just hope that... No, sir, no. No, of course not. Yes, sir. Copy that. Emily out. Teďka šla se na nás, no. Nechali nás jo, tam tak zakalit. Se to tak jmenuje. No. Demt. Dobrý to bylo.
To je pravda, ten... že ty předtím mě bavili jako kdyby víc. Ten Deadman, že jo, jak tam byla ta Achtomka, jak tam bouchla, to byl malý. Tam byl pak ta mlha, to ne, ten. Mhm. A tak zase za pár kaček, že jo. Jo, jako ale... dobrý. Někomu může zase víc vyhovovat tady to, že? Jestli mu třeba víc líbilo tady tato část, no. Ale bylo to pěkný. Jo, i tak, jakože Hoďka prostě. Jasný. A jo, tady tímhle tím chodím rychle, jo, to jsem to přišel brzo. A to tady byla ta mařka na té přínce. Tam no to mně právě přijde, že ne. Lan, který tam byla jiná, že jo? No. Tam bylo něco jiného. A na druhé straně ještě ty hodinky mě přijdou, že tady nebyly. Já jsem tam měl takový kapesní hodiny. Kde vidíš hodinky? Kde? Měl jsem takový, ty cibuláče takový. Jo. No, možná jsi se zhodil, já jsem taky zhodil předtím. Takže nic, ukončuju stream a jdu chrápat. No, co se dají, co nám Don 10 to NVIDIA už je.